Dneska se mi zase zdál ten sen. Co bylo v tom snu? Jak z fantasy filmu, ta stejná ženská. Jednou jej budeme muset říct pravdu. Ještě není připravená. Temné síly se chystají ovládnout svět. Takže tohle je konec? Ano. A iba ona. To je ta žena, o který se mi zdá. Je naša jediná nádej. Dostali se až k ní. Musíš přijít. Sleduj originálnu československú fantasy minisériu. Vím, kde je a vím tak, jak vypadá. Máš mimořádné schopnosti? Protože si vědnu. Potřebujeme vaši pomoc. Vedma. Už teraz exkluzívne na Vojo.